už tedy předám slovo architektům paní magistře Lence Křenové a panu magistru Davidovi Mošnákovi. Dobrý večer. My jsme moc rádi, že můžeme prezentovat osobně studii a vůbec otevřít dialog, protože, jak už tady bylo několikrát řečeno, knihovna je v podstatě takový veřejný interiér. Město má náměstí, ulice, kde se potkáváme jako občani, můžeme si předávat různé informace, ale knihovna je vlastně taková další úroveň, kde se všechny ty vědomosti vlastně kumulují a jsou zpátky dány do města. Zejména v zimním období právě si děláme toho obýváku, toho, kde nemusíme vždycky si přijít vypůjčit knížky, můžeme přijít na přednášku, můžeme si předat nějaké společné zájmy a tak dále. Proto tedy knihovně jako doma není myšleno jenom cestou číst, tím nechci vůbec čtenářskou aktivitu snižovat, ale je to vlastně mnohem více toho veřejného života. Tak. Ještě jenom na začátek, my to máme tak kolem půl hodinky a hrozně rádi bychom otevřeli dialog, takže cokoliv vás bude zajímat, dotazy, jsme tady proto a spíš ta prezentace bude taková stručná a hrozně moc rádi jsme se o tom bavili. Je nám jasný, že teď jsme ve studii a protože ty dokumentace mají další stupně, tak je to skvělá příležitost zapracovávat vlastně ještě veřejné poznámky a nápady do toho projektu. Teď si díváme vlastně na aktuální stav budovy, tak jak ji všichni znáte. Zvenku, to je to hlavní průčelí ze zahrady, tam už možná tolik lidí nevkročí, tomu může paní ředitelka a potom z ulice, kde my jsme ten ráza. My se zabýváme v té studii vlastně touto menší části, tohle je hlavní budova, které v roce 24 jako původně studentského domu byla přistavěna vlastně taková malá knihovna. A je teda od stejného autora, ale vlastně jednoznačně patrné, že to je přístavní. Záměrem naší studie je, aby se ten dům stal vlastně celkem, aby to, co přinášíme a rozšiřujeme v podstatě tou přístavbou, bylo plnohodnotným sídlem a partnerem té hlavní vstupní budovy s dětským oddělením. Jedná se tedy o oddělení dospělé. Tady je vlastně taková připomínka, jak už v roce 2024 vypadala ta přístavba té původní budovy. My si myslíme, že krom toho, že se zabýváme vlastně tím bočním křídlem, tak si knihovna, jakožto i ta hlavní budova památkově chráněná, zaslouží vlastně vstup do fasády a zhodnocení celé té budovy, protože to je opravdu krásná prvorepublikový dům. A tím, že by knihovna opravila jenom jedno křídlo, tak by vlastně najednou vyzdvihla jakoby takového mladšího bratra oproti té hlavní budově, tak bychom jenom tady chtěli tak ještě vedle té apelace doporučit vlastně sjednocení pak té fasády a vlastně i střešní krytiny, aby to byl jeden dům důstojný dům. Tady vedle toho jsou 3 budovy z dalších jiných, které jsou většině od architekta Čeňka Musela, který je autorem budovy. Pro nás bylo velmi důležité se vlastně dívat na detaily těch budov, které se mnohem vlastně potkávají. Tady vlastně na konci Denisovy ulice Hospodářská škola, kde jsou vlastně tyhle motivy z těch tržních cihel, obchodní akademie nebo Husův sbor. Tady je to maličký obrázek, ale tady pro nás třeba byla velkou inspirací ten hřebenový kus střechy na té obchodní akademii. Tomu se dá dostat. Na úvod ještě k tomu, než představíme náš návrh, tak toto jsou inspirace střech. V podstatě ta přístavba zvenku, když se nebavím zatím o užívání knihovny, je tématem střechy. Jak vlastně přistoupit k té hlavní budově, jakou udělat střechu a jak zvětšit ten stávající prostor. Dnešní oddělení pro dospělé vlastně nad sebou má takovou jakousi složitější valbovou střechu, kde je podkroví. Ale to podkroví, když jsme do něj vstoupili, tak je velice nízké a konstrukčně by v podstatě vůbec neobstálo v technických normách a tak dále, jak výškově, tak všema rozměrama konstrukce. Proto jsme hledali vlastně cestu k nové střeše, ke střeše, která přinese světlo. Problémem vlastně dnešního interiéru, toho
oddělení pro dospělé, je to, že většina dne, i když je asi hezky, to může možná potvrdit takhle dej, je tam vlastně umělé osvětlení, což nám přijde škoda. Když mám pěkný obývák, tak tam mám dostatek světla. Nemusím přes den svítit. Ideálně. To vlastně je takový motiv hřebenového světlíku, který vidíme na této budově, která teda stojí v parku v Benátkách v Itálii. Je to shodou okolností knihkupectví. Tohle je jeho interiér. A je to vlastně jemný vstup, jak nepracovat se střešními okny a přitom dovíst spoustu světla domů. Tady je podobný motiv, který je vlastně z rodinného domu přímo jednoho slavného amerického architekta. Tak to je jenom tady na úvod, jsou takové zdroje inspirace. A tohle je zase zdroj inspirace pro ten pocit, to, co bychom chtěli předat i vám, jakou atmosféru bychom rádi tím návrhem přinesli do knihovny. Je to právě ten obývák. Tohle už je třeba veřejná knihovna, ale tím, že vlastně ty okna v sobě mají jakýsi vestavěný sedací nábytek, tak vlastně můžeme sedět v knihovně, můžeme jít snížky, nemusíme vždycky odcházet nikam ke stolu, stáváme se součástí té knihovny. Navíc, když člověk pozoruje, to může i laicky, tak je jednoduchý na to, že lidi nejradši i v kavárnách sedí vlastně na hraně, u okna. Že jsem na takovém přechodu z exteriéru do interiéru, nebo i když sedíme na terase, tak vlastně vždycky jsme radši u zdi, máme ty pevný záda a díváme se ven. Tak to je vlastně motiv těchto sedacích oken a knihoven, které jdou až ke stěnám a tvoří jak kdyby zeď té celé knihovny. Pak je tady ještě takové spirálové schodiště. Jak už tady bylo řečeno, tak vlastně děláme střešní nástavbu, takže se rozšiřujeme do podkroví a potřebujeme, krom toho bezbariérového přístupu, který samozřejmě bude řešen výtahem, tak mít vlastně také příjemné schodiště, ne utilitární únikové schodiště. Je to opravdu udělat krásné schodiště je velký téma pro architekty a výzva. A tohle je jeden z příkladů, který si myslíme, že už jasně nejde o to jenom rychle vyběhnout, ale já se účastním vlastně jako čtenář toho veřejného prostoru a dívám se po celé té knihovně, nejdu vždycky jenom zabraný do té knihy, takže by měl být i zážitek a taková poetická cesta tím labirintem knihy. To je realita dneska, interiér, který asi všichni znáte. Hlavní místnost s volným výběrem, čítárna časopisu a potom vlastně ta internetová místnost. Když to porovnáme s tou atmosférou těch obrázků předtím, tak znova zopakuju, že bychom hrozně rádi dostali do knihovny světlo. Tady vlastně je vidět ta stísněnost toho, že máme hodně knih, ale je problém, kam je dát a vytvořit vlastně útulné prostředí. Je to vlastně teď spíš sklad na knihy, to nemyslím nějak zle, ale prostě něco pojmenovat. A stejně tak vlastně ta čítárna zase nemá vlastně prostoru dostatek na to sezení, takže vzniká taková řada a vlastně nemá to svoje místo, to, jak už bylo řečeno tady paní ředitelkou, to zákoutí. My jsme hrozně rádi, když je příjemný obývák, třeba na nějaké velké chatě, kde se schází víc lidí, tak jsou tam ty různé záchotí. Někdo sedí za pecí, někdo sedí v okna, někdo je v sofě. Tak toho bychom chtěli přinést do té knihovny, aby byla možnost výběru, aby se nemuseli jenom jít tady do toho křesla, který na nás byl. Tak, tohle je výborist v současném stavu. My jsme se zorientovali, my jsme teď v této místnosti, tady je ten archíř za náma, oblík, hlavní vstup, hala a potom vlastně už prostory, které jsme viděli na fotkách, hlavní volný výběr, čítárna, internetová, a tohle je zázemí vlastně v galerii a dneska se chodí přes tu šatnu tak. Já teď promítnu vlastně návrh. Takhle jako překliknout jako předtím a potom. V podstatě zmizel ten veliký oblouk terasy, toho se nelekejte, já to hnedka vysvětlím. Je to v podstatě stávající zdivo a jenom doplňujeme, zvětšujeme vlastně tu celou prostoru toho volného výběru o tu stávající terasu. Modré jsou v podstatě takové zázemí, hygienické šatna, tohle zůstává jako administrativní zázemí a tahle zeleno-hnědá barva, tady na tom projektoru, je vlastně celá ta čtenářská oblast. Byli bychom hrozně rádi, aby se obnovil vstup, tak jako tady do té místnosti těmi hlavními dveřmi. A to se vlastně nevstupovalo jako by za aby jsme vstupovali tou
bránou do knihovny, tak jak je vlastně původně architektem budovy s tím uvažoval, protože ta hala je krásně symetrická. A ta, jak tady absolventi se zabývali geometrií, tak prostě ta symetrie, to je ta dokonalost. A my jsme hrozně rádi vrátili tu dokonalost tomu vstupu, která tady už je. Jsme nevymysleli, to jenom vlastně oprašujeme. Vlastně teď jenom, pak se k tomu dostaneme přes obrázky, tady je výdejní pult, který navazuje na to zázemí a je tady takovýhle ortogonální systém těch polic kolem stěn, jak jsme viděli na těch obrázcích té atmosféry a vlastně do toho vstupuje svojí křivkou schodiště, které vede do hrnu. Tohle je opět stávající stav, kde to asi většinou nikdo nezná, to je půda na dnešním vlastně oddělení pro dospělé, která právě je viditelná vlastně tohle celá plocha střechy, ale reálně podchodná část a ještě s velmi nízkým stropem je pouze to. My vlastně tím, že nastavíme tu střechu, tak budeme moci využít téměř plný průdory střechy. Ale nešlo nám od toho vlastně přestropit. Rádi bychom přinesli právě tu vzdušnost, to světlo, které nám ta střecha přináší. Tudíž vlastně to schodiště vede v otevřeném prostoru, to uvidíme hnedka na vizualizaci. A dostáváme se vlastně na galerii, kde by měla být studovna, čítárna časopisů a vlastně další taková malá přednášková místnost, o které se tady mluvilo, která je potřeba, pokud probíhají třeba 2 aktivity přednáškové naraz, tak tohle z toho bylo to řešení. Co tady ještě padlo, a teď jsem neřekla v prvním patře, je ten bezbariérový přístup. Vlastně část, která je tady za tou stěnou, kde je vlastně fungují takové zázemí knihovny, se dá využít proto, že umístíme vlastně výtahovou šachtu, která může vést ještě až do suterénu, což je velmi výhodné a budeme se, když to ještě jenom překliknu, dostávat tedy bez bariéry pořád zadním vstupem, s tím, že tam bude udělaná, řekněme, víc definitivní a krásná ta rampa, než dneska to dřevěné provizorium. A můžeme se tak dostat až do druhého poschodí. Pokud třeba například bude už po zavírací době knihovny a bude potřeba mít přednášku večer, tak právě přes chodbu má tady ta přednášková místnost svůj samostatný vstup. Co došlo ještě k velkým změnám, a nebudu to asi popisovat do detailu, jsou vlastně hygienická zázemí. Cílem bylo udělat vlastně jak dámské, tak pánské toalety v obou patrech, aby nedocházelo k tomu, že musím přebíhat nebo přijíždět výtahem. Jediný rozdíl je, že vlastně záchod pro imobilní je pro dámy dole a pro pány nahoře, takže je pánský i dámský, jenom už z prostorových vlastně důvodů jsme nemohli udělat na obou patrech. Ani by to nedávalo smysl. Tyhle vlastně bezbariérové toalety jsou pak skvělé, třeba i pro maminky s dětma, protože tam vejdou vlastně ty skládací přebalovací pulty. A takže nešikanujeme ani tatínky a budou přebalovat i tatínkové. Tak, tohle je v řezu, v jednom z řezů. To, jak vlastně vypadá tvar té střechy, jak jsem ukázala příklad toho střešního hřebenového světlíku, který vlastně přivádí světlo z obou stran, zejména do té horní části, ale v té převýšené, ještě to není v tomto řezu, ale veliké vlastně ateliérové okno, takže vlastně to denní světlo, protože tohle je severní strana, ne teda přímé slunce, což je výhodné i pro tu knihovnu, přichází vlastně do celého prostoru. Tohle je podélný řez, kde je vidět vlastně tady zase ten hřebenový světlý střecha. Výška římsy v podstatě zůstává stejná, my nastavujeme na původní zdi. A mojí milou povinností je vás teďka provést interiéry s obrázky, které samozřejmě byly součástí naší studie. Jsme přesvědčeni o tom, že tvář knihovny by měla být vlídná a příjemná. To znamená, tohle je vlastně pohled od vstupu. Je to tak, že ten pult, který vlastně slouží pro personál, už je přímo ten prvek, který vás vítá při vstupu. To znamená, můžete navázat v případě potřeby rovnou kontakt s kýmkoliv z knihovny, anebo pokračovat po tom prostoru dál. Tady vlastně vidíte, jakým způsobem se otvírá prostor toho hlavního sálu. Asi pro nás bylo hodně důležité, aby se v té knihovně mohl člověk nadechnout, aby vlastně ten prostor byl velkoryse, přičemž ale ta geometrie v té stavbě je poměrně jednoduchá. Potom je pro nás hodně důležitá práce s materiály. Pochopitelně spoustu barev a tak do toho prostoru vnesou návštěvníci knihovny a bez pochyby knihovní fond. To znamená, že jsme se v materiálech omezili v podstatě pouze na standardní bílou omítku, nějakou povlakovou krytinu, ať už podobě koberce, a
potom vlastně nějakou jednoduchou kresbu dřeva. Všechny materiály, s kterými pracujeme, jsme přesvědčeni, že by měly umět přirozeně stárnout. Tady to je vlastně pohled od recepčního pultu, respektive od pultu té knihovny jako takové. Ten prostor se otvírá, tady je vlastně střešní světlí, o kterém hovořila Anka. A myslím si, že i ten obrázek ukazuje to, že když člověk do knihovny vstoupí, tak je vlastně přehledná. My jsme záměrně ty regály orientovali tak, aby člověk nějakým způsobem furt reflektoval celý ten prostor a měl i kontakt s tím venkem. To znamená, že tady jsou vlastně okna, která propojí ten prostor knihovny s venkovní terasou. Tohle je potom vlastně vybudovaný směrem do zahrady. Je to teda tak, že tohle je hlavní prostor, tady se nám potom otvírá vlastně průhled a zároveň průchod do prostoru pro čtení časopisů. Schodiště, to už Lenka zmínila, se pro nás stalo takovým motivem, který jsme dali poměrně prostě výslední pozici. Je to z toho důvodu, že to je vlastně moment, kdy člověk vstoupá nahoru, tak potom schodiště nějakým způsobem reflektuje celý ten prostor knihovny. Vnímáme to tak, že knihovna jako veřejná budova by měla mít ten prostor schodiště poměrně dost důstojný a velkorysý. Myslím si, že to je i patrné v té původní budově, kdy vlastně, když vstupujete, tak to schodiště na vás nějakým způsobem působí. A to je vlastně to, co jsme se snažili reflektovat i v tom oddělení pro dospělé. Ono vůbec pro nás vlastně byla velmi jako zajímavá práce studovat stavby architekta Čínka Musila, protože jsme se snažili navázat na některé prvky, které samozřejmě on používal. A tady to je vlastně další pohled. Tady je teda ten obnovený původní vstup. Schodiště se zvedá nahoru. Tohle ilustruje to přesně, co si myslíme, že je důležité umět jako nabídnout čtenářům různé polohy. To znamená, že se nemusí sedět jenom na židlík, ale dovede si představit nějaký příjemný sezení na lavici, která zároveň vytváří parapet a výhled z okna ven. Potom v podkroví nabízíme ještě dál jako pohodlnější sezení v nějakých křesílkách nebo sofách. Tohle je konkrétní část vlastně čtení časopisu a zároveň další část knihovního fondu. Tadyhle ještě je naznačeno, že se teda vrátím ještě o obrázek dál. Používáme vlastně tu horní partii těch polic, používáme pro různé dočasné instalace, ať už nějakých výstav nebo starých map a podobně. Myslíme si, že to je vlastně něco, co by do toho obyváku města vneslo další vrstvu, nejenom vlastně těch knih, ale zároveň jsme chtěli nabídnout prostor pro různé instalace, které se mohou měnit. Tady jsme vystoupali vlastně do takového mezifáze mezi přízemím a podkrovem. Je to tak, že to z toho schodiště opravdu má člověk poměrně důkladný přehled nad tím, co se děje dole. Zároveň tady je takové okno, které ještě ústí do té místnosti časopisu. A tady je patrný, jak se nám jakým způsobem pracujeme s krovem a otevřením vlastně a vůbec příchodem toho světla do toho podkroví, do té horní části. Jenom tady ještě domů, se tam vrátím právě tam, kde vlastně stojí ten, tak to je vlastně taková podesta toho schodiště, mezipodesta, kterou nazýváme čtenářskou mezipodestou. A je tam zase další místo, třeba se 2 křesílkama, které si může někdo prostě uzmout pro sebe a číst si vlastně s takový zašívárně a zároveň s přehledem po celý knihovnu. To je vlastně ta různorodost a pestrost toho sezení. A tohle už je vlastně obrázek z horní galerie. Tady vidíte, jakým způsobem se otvírá vlastně prostor dolů, nabízí pochopitelně nějaké čtenářské stoly, ale už potom se zase nabízí jiná forma odpočinku, ať už v křesílkách nebo nějaké sofě. A po téhle straně vlastně máte možnost vidět, jakým způsobem se knihovna otvírá do 2 multifunkčních prostorů. Ty prostory jsou na této vizualizaci jsou zobrazeny jako naprosto otevřené, ale je tam poměrně promyšlený systém, jak je dokážeme oddělit posuvnými stěnami, které fungují i akusticky. Takže je možno tyto prostory oddělit a jak už o tom hovořila Lenka, tak jsou to ty prostory, které můžou fungovat samozřejmě i mimo otvírací hodiny knihovny.
tohle je zase naopak vlastně pohled z příchodu z toho podkroví, tam pochopitelně ten prostor máme otevřený taky, takže se dá vstoupit. Je to zase tak, že v tom čele vás vítá vlastně kdokoliv z personálu. Zároveň to je samozřejmě důvodem, aby nad tou knihovnou byl pokud možno přehled, aby vlastně poznávali, co se v knihovně děje, nebo případně mohl poradit. A ještě tady mám ještě s regionálním fondem, takže není to jenom tak, že ten prostor je využitý samozřejmě ještě dál. Tohle jsme se překlopili z vizualizací ke skicám. Skice je projekt, s kterým pracujeme jako architekti velmi rádi. Nicméně ty vizualizace nám pomáhají v tom ukázat víc důkladněji světlo a materiály, nicméně ty skice jsou nám vlastní. Takže první konzultace, které probíhaly vždycky ve skicách a s pomocí nějakých referenčních příkladů. A tady vidíte, že jakým způsobem jsme se snažili stvárnit to, co ty vizualizace neumí, a ukázat to, jakým způsobem tu knihovnu dokážeme zabydlet. Pak, když tam ten prostor poskytneme, tak je to vlastně... Takže tohle je vlastně ukázka toho detailu z té místnosti časopisu a je tady asi strašně důležitý jsou pro nás detaily a to je, jak jsem zmínil, je to třeba například ta nejka, která může být jenom příjemně vypolstrovaná, že si tam může na chvíli sednout odpočinout. Další projekt, který jsme teda poměrně vážně debatovali, to bylo, jestli do oddělení dospělých patří ratolesti. Nakonec jsme to vyřešili, takže jsme vymysleli takový systém, který je mobilní, to znamená, že bereme to tak, že ratolesti samozřejmě by měli mít povolen, ale na nějakou dobu dočasnou, takže je to vlastně prostor, který jsme zase využili vlastně velký místo pod tím schodištěm. Je to zároveň myšlený pro ty nejmenší, kteří přicházejí se svýma maminkama, čtenářkama, který nemůžou nikde nechat. Neměla by to být jako školka 5letých pobíhajících dětí, ale spíš těch jako menších, ještě nejmenších vlastně. To je vlastně ukázka z toho pultu, který jsme pozvali na začátku, kde to mít, tak se otvírá to pracoviště vlastně dál. Další projekt, který jsme hodně hovořili a byl to i vstupu obchodní ředitelství, by bylo tým, kdyby vlastně návštěvníci knihovny tam měli si mohli nějakým způsobem uvařit kávu nebo čaj. To bereme tak, jakože ke knihovně bez pochyby patří k tomu studiu a tak je vlastně potřeba se vytvořit nějakou pohodlí, toho domova. Zkrátka v obýváku taky pijeme kávu, tak takže jsme se shodli na tom tam. Že to je určitě projekt, který jsme udělali ostatně, je to projekt, který se promítá do mnoha odvětví dneska v architektuře. Nejsou to jenom knihovny, ale nabízí to různý bankovní domy a tak dále. Je to vlastně snaha víc vstříc tomu, jako vytvořit si vlastní prostředí. Tadyhle je potom vidět vlastně ten multifunkční sál, nebo respektive jeden z těch multifunkčních sálů, kde jsme předpokládali, že se může odehrát přednáška, nebo se tam může odehrát nějaký workshop. Tento sál je samozřejmě vybaven malou kufrínkou pro občerstvení, nebo konkrétně té skupiny lidí, která se tam nachází. Tadyhle je tohle patrný květíř, z kterého je vlastně výhled ven tadyhle na náměstí. Když se dostanu z interiéru ven, tady je zase fotografie ze stávajícího stavu, když překliknu na návrh, tak návrh, který zohledňuje doporučení, jakým způsobem velmi citlivě ošetřit a navrátit původní stav té knihovny. Protože je to tak, že tady byl na fasádě jsou použité cihlové pásy, které v nějaké době byly přetřeny barvou. Myslím si, že by bylo důležité v podstatě očistit a obnovit. A samozřejmě ten obrázek ukazuje i ten náš názor na tu přístavbu, kterou jsme se snažili začlenit tak, aby maximálně navázala na tu knihovnu, aby na tu hlavní hmotu, aby ji nějakým způsobem nekonkurovala, ale aby na ní navázala výškou římsy. Když se vrátíme zpět, tak vidíte, že ta budova vlastně, jak už to nazvala kolegyně Lenka, je to ten menší bratr, ale je to tak, že vlastně my jsme chtěli posunout kousek dál, tak aby jsme sjednotili římsu, aby jsme střechou nepřesahovali. Zároveň doporučujeme sjednotit střešní krytinu, když jsme debatovali, jaký vliv materiálu jsme nakonec doporučili, protože si myslíme, že
na veřejnou budovu taková krytina, která je důstojná, patří. A hlavně krásně barevně funguje s načervenýma cihlama, celým časem a ze zelena. Tohle je vlastně obrázek z ulice. Tady je vidět, jakým způsobem může kolem Lucí reflektovat novou budovu. Nám opravdu nešlo o to tady vytvářet nějakou jakoby pompézní stavbu, která volá, že je nová. Naopak jsme se snažili vytvořit stavbu, tak když kolem člověk jde, aby ji vnímal, jako že tady bude jak živá. Tohle je potom zadní partie ze zahrady, takže tady vlastně vidět ta současná terasa. My vlastně nabízíme terasu novou, která je mnohem víc propojená s tou zahradou a nabízí vlastně podobně nabízí další možnost lety vystoupit ven a samozřejmě já myslím, že by tady mohlo být nějakým způsobem sezení. To je vlastně všechno. Tak já si posledně vaše dotazy, podněty a Já bych se chtěl zeptat, to nebude asi tak přímo na architekty, ale na všechny, kteří jsou na tom zúčastněni. Jak se to bude dělat? Bude to za provozu, nebo bude omezený provoz, nebo bude to vyřazení z provozu? Jestli bych si troufnul odpovědět já, ano. A asi svoji odpovědi vás zklamu. Až budeme řešit to, jak se to bude stavět, tak to bude výborný. Ano, jasně. No jo, ale teď spíš jde o to, že my bychom rádi, protože knihovna je přeci jenom něco mimořádného v tom městě, tak bychom věděli, jestli to je ta správná cesta. Abychom nepustili se do dalších stupňů a přitom vlastně by to vyčinit nikdo nechtěl. Vaše reakce je dobrá a mi naznačuje to, co jsem chtěl, ale jak se to bude stavět, to vám v tuhle chvíli neřekneme. Ani ono se totiž nabízí to trošku rozdělit, aby jsme nedělali ty toalety a ten výtah, všechno najednou, takže to se může udělat zvlášť. Pak se přestěhuje sem to dospělé oddělení, bude to provizorium, tak jako když se tady dělalo topení, ale prostě si to vydrží nějakou dobu. Ano, děkuji. Co myslíte, budete do takové knihovny chodit rádi? Budete nahoře rádi? Já jenom s dovolením ještě bych chtěl dodat pana místostarostu. My jsme spolu o tom a s panem Jiříčkou o tom hovořili, protože jsme si uvědomovali jedno, že to je dílo pana architekta Čenka Musila, který je byl významným čínským architektem, byl tady uvedený, jaký budovy vystavěl a samozřejmě to jméno má určitý pojem v Číně. Takže jsme si dovolili vyhledávat, až pan Hamáček s panem architektem došli k závěru, že by právě takto skupina architektů nebo tato architektonická kancelář byla oprávněná k tomu, aby ten zásah stavební do této budovy, která je výjimečná svým architektonickým provedením, aby zasáhla. A já jsem nedávno, tak už je to rok, slyšel nějaký takový na televizi, ale paní Žilku Jiříčnou, tu známe, všichni významná architektka, která lítá mezi Londýnem a Prahou, tak ta představovala svou nějaký projekt a říkala, to schodiště, to je chlouba architekta. A já, proto tady paní architektka se zvolila, a já jsem se soustředil na to schodiště. Já si myslím, že se to schodiště mimořádně povedlo a že to je chlouba tohoto baráku. Takže můžeme si jenom přát, aby se nám to podařilo celý takhle zrealizovat. Takže budete se chtít na něco zeptat nebo něco podotknout? Ano. Se rozdělí ta horní část, ta multifunkční, možný separátní přístup pozadí asi dobře. Jste tam zmínil ty protihlukově izolované nějaké stěny. To bude řešené jak případně, protože tam to nebylo na té vizualizaci moc vidět. Jo, já to přiklikám. Jsou v podstatě takové nůžkové dveře, které dneska vlastně můžou mít výplň, která je akustická. Je to no a potom ještě dělat ten obrázek, je tam z druhé strany. No,
tady vlastně je to v prosklené variantě, a mezi těma dvěma místnostmi je to v pevné variantě, jsou vlastně takové nůžkové stěny, které se zavřou, tady vlastně vpravo je pevná část sklení a z toho sloupu k tomu oblouku je vlastně takový nůžkový systém. To jsou vlastně systémy, které se používají ať už ve školách nebo kancelářských budovách, nebo i v divadle, kdy je potřeba vlastně vytvořit multifunkční prostor. Takže jsou to vyloženě sofistikované systémy jako protihlukových stěn. Ale zase nám přišlo samozřejmě taková věc, stojí nějaké finance, ale jsou to v podstatě dvě takové stěny. To tahle prosklená a ta mezi těma dvouma prostorama a ten zisk z toho užitku nám přišel adekvátní tomu takové dvě stěny použít. Já musím říct, že ačkoliv ten vlastně to přízemí, to oddělení pro dospělé čtenáře, vidíte, vypadá daleko útulněji a příjemněji, tak se tam nejde víc mít než dnes. Ono je to rozšířené vlastně o ten kus té terasy. Tam máme poměrně nějaký rezervy ještě navíc, takže... Vrátím na ten půdorys. Tady vlastně vidíme, že ta terasa je takhle ustoupená a my využíváme ten její prostor a ta terasa je vlastně přidaná, je ta nová. Plus vlastně tím, že se i probourali a propojili ty prostory, tak nám vzniká více prostor, kde můžeme obíhat s těmi regály, tím, že využíváme ty stěny, že nejsme jenom vlastně mezi stěnama, ale jsme kolem. Plus vznikají takovéhle hřebenovité vlastně niky s knihami, tak tím vlastně získáváme víc plochy pro ty police. Já bych jenom chtěla říct, že se mně moc líbí to, že využíváte ten průnik denního světla. Protože tím, že se pořád všude svítí zářivkama, tak si myslím, že to není úplně to, co by mělo být. To bylo jedno z velkých témat, který od začátku bylo i součástí zadání a my jsme ho jenom kvitovali zkrátka, protože... To pocit vzdušnosti. Prosím? Pocit vzdušnosti. Protože dneska ta přístavba je vlastně malá svým způsobem pro to, co obsahuje a proto vlastně ten strop a je taková uzemněná. Tak ještě někdo budete chtít vyjádřit se. Možná, že si to necháte trošku projít hlavou, podívejte se ještě na tu naši výstavu Galerie radosti. Já budu moc ráda, když se u mě zastavíte a řeknete mi, nebo pošlete e-mail, napíšete, co si myslíte. My to budeme pak přijímat dál. Já to dál. samozřejmě budu předávat. Ještě v zimě vytápění, jakým způsobem to bude? Se určitě budeme muset napojit tady na centrální systém knihovny, ale celkově vlastně ty hodnoty těch konstrukcí měly být daleko lepší, protože vlastně ta střecha bude zateplená, ty okna vlastně budou nová, tak jako jsou teď tady, budou fungovat izolačně, takže si troufneme říct, že se to nezhorší. Ideálně by to mělo být vlastně ještě lepší tepelně, než to je teď. I když to je převýšený prostor. To je vlastně tématem těch dalších fází, kdy se vlastně bude inženýrsky zpřesňovat a procesovat dál. To se týká i samozřejmě větrání a tak dále, tedy to třeba zabezpečit umění. Ano, aby jsme v zimě nemuseli otvírat okna a táhnout vlastně studený vzduch na někoho, kdo sedí zrovna u okna a tak dále. Je to i k nevíře, ale rozšířil se i prostor pro zaměstnance, protože vznikají vlastně ty kancelářičky, což dnes, kdo sem chodíte, víte, že děvčata se nemají ani kam dát kabát. Vlastně dneska jsou ty místnosti a že se vlastně k tomu připojuje místnost dnešní galerie a galerii se stane rovnou ta knihovna, tak vzniká další místnost, která je přímo navázaná. Dneska máme pult někde v těchto místech. A tím, že ten pult vlastně přímo navazuje, tak se spočí vlastně ty komunikace mezi sebou a zároveň tady je služební vchod, který může fungovat skvěle zásobování a ta administrativa je rovnou napojena svým vstupem k tomu, cokoliv přijíždí a tak dále. Tady je teda zachovaný motiv té šatny, která by měla být taková samoobslužná se skřínkama, samozřejmě s háčkama, pokud to tady bude fungovat jako lidsky. A no, to je a ještě jedna kancelář nahoře. A jedna přesně tak. Což je vlastně vidět
to je tahle za tím vlastně obloukem, jak bylo na těch vizualizacích, kde je ten pultík. A zároveň to je kancelář tohoto člověka, případně druhého, který pracuje s tímhle vlastně skladem a fondem regionálním. Já tady se těším na ten výtah, protože přiznám se, že se kolikrát stydím. Tedy když vidím dámy oberlých, jak musí jít do prvního patra, nebo děti, které k nám chodí na vozíku a nám nevadí, že je vyneseme, ale jim to určitě vadí. To bylo teda taky téma, který jsme měli řešit umístit vlastně tu vertikální komunikaci a nakonec jsme přišli společně debatách, který závěr je nejlepší umístit do té původní budovy, protože nám pro projekt tak do budoucna se nabízí, že propojit i podkroví, který tady dneska v Níkomě vlastně je stále víc. Takže budete ještě někdo chtít se zeptat? Ano. Tak. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli tato studie bude někde tady k dispozici třeba v Kudovně, aby člověk se k tomu mohl ještě vrátit a v případě se nám toho zbavíme ještě víc. Do konce měsíce bude tedy vystavená, nebo část je vystavená v Galerii Radosti a já jsem si ji dnes přinesla od pana architekta, děkuji, a bude vlastně tam u internetu, kde půjčujeme prezenčně, tak tam bude k nahlédnutí. Děkuji za dobrou otázku. Jasné. Co dál, pane starosto, pane místostarosto? Ten plán je následující. Ještě by měla být studie představena na zastupitelstvu. Samozřejmě zastupitelstvo je ten orgán, který rozhodne, pokud zastupitelé řeknou ano nějakým způsobem, tak my bychom připravili soutěž na projektanta, který by vlastně podporatelů A1 architekt by doprojektovával to technické řešení těch jednotlivých věcí s tím, že si myslím, že to bude trvat zhruba 2 roky, než budeme mít kompletní dokumentaci, když to všechno bude dobře a následně je samozřejmě to finální rozhodnutí, že na to budou uvolněny peníze, ale já jsem přesvědčený, že na některé věci, jako třeba na ten výtah, bude možné získat i nějaký externí zdroj, protože ta bezbariérovost je tématem a samozřejmě kde jinde by měla být než ve veřejných budovách. Takže takováhle je představa. Je i na vás, abyste s těmi zastupiteli mluvili v dohledné době a říkali svůj názor. Ano, já si myslím, že musíme být připraveni a čekat, zda bude vyhlášen nějaký dotační program. Já už jsem říkala vám, že letos byl vyhlášen zrovna na bezbariérovost knihoven, že kdybychom už byli připraveni, tak bychom určitě mohli pořídit výtah, ale není všem konec, určitě to bude pokračovat. Je důležité, abychom se nezastavili u té studie a šli dál. Ano. Já bych se v té souvislosti zeptala na velmi hrubý řádový odhad nákladů. To je určitě. Dobrá otázka. My máme teda spočítanou kubatovou budovy, která tvoří objem 3000 kubíků. Samozřejmě ta výsledná částka bude odvislá od tom, jaký nastavíme standardy, co se týče jako technického řešení. Jakým způsobem dojde k nějakému technickému průzkumu stávajícího, protože my jsme hodně debatovali to, že stávající křídlo budovy trpí vlhkostí, je tam vidět nějaká destrukce. Tak bych nerad tady řekl nějaké číslo, protože to číslo bude ovlivněné spoustou faktorů. Jo. Ale co se týče toho návrhu, tak jsme se snažili, aby ten návrh byl poměrně lapidární, kompaktní, znamená, nesnažili jsme se tam vytvářet nějaké velké složitosti. I na první pohled vlastně to schodiště, který vypadá výjimečně, tak je z betonu s nějakou stěrkou a sami jsme se už v jiných budovách, které jsme realizovali, přesvědčili, že to je vlastně cenově jedna z nejefektivnějších věcí, než dělat třeba točitý schodiště dřevěný, to je velmi drahá věc. Když to na první pohled nevypadá, tak je to vlastně jedna z nejjednodušších konstrukcí, třeba takový schodiště udělat. Teď asi nedokážeme ve studii říct částku, aby jsme tady teď neřekli něco, s čím se začne pracovat a nebude to pravda. Jo, je to, samozřejmě se dá pracovat s tím, kolik asi stojí metr krychlový, ten kubík toho prostoru. Je to v nějakém standardu třeba kolem 10 000.
s tím vybavením. Ale nechceme prostě, abychom se teď vynásobili a řekli, je to takhle, protože ta doba, vůbec i to její dokumentace pro nějakou dobu trvá a vlastně až na základě opravdu detailních výkresů je možný udělat zodpovědný a pravdivý rozpočet. Tak asi takhle. Děkuji. Jednoduchou matematiku. Ještě bude nějaký dotaz nebo připomínka? Jestliže ne, tak já děkuji architektům z A1 Architekt, že přijeli a představili nám studii. Samozřejmě za to, že ji tak krásně vymysleli. A vám všem děkuji za návštěvu a věřím, že tedy budete rozvoj knihovny podporovat a že se nám to podaří. Mějte se moc hezky. Nashledanou.